Tak schválně. Akcie čeká drsný půl rok, obávají se experti. Uh, tady experti se v podstatě, jak se zdá, obávají úplně přesně toho, co bychom očekávali. Uh, že se obává úplně všichni. Jo, někde si, tak nějak, myslím si, že skoro nikdo si nemyslí, že věci budou teďka nějaký lepší. Uh, jestli jestli, vy, si, jestli myslí, vy si myslíte, že věci budou teďka nějaký lepší, tak... Uh, závedím váš optimismus, tak bych to asi řekl. V podstatě teda tady, tady se hlavně opírají teda o vyjádření, vyjádření francouzské investiční firmy Amundi, nebo jak se to jmenuje? Amundi, ano, je to tak? Která teda spravuje velké množství, velké množství různých finančních prostředků pro mnoho velice bohatých klientů. A v podstatě, v podstatě, říkají, že z jejich, jejich perspektivy se teďka neočekává, že by mělo docházet k nějakému Extrémnímu zlepšení té situace, tak jak je teďka. Prostě to, co se skutečně očekává, jak už jsme si říkali několikrát, tak je prostě recese, což znamená prostě určité utlumení ekonomiky. A neočekává se to, že by, že by měli teďka věci růst. Takže to znamená, že samozřejmě není moc lidí, kteří by byli extrémně nadšení investovat do nějakých nových věcí, aby investovali do něčeho, něčeho neoskoušeného, anebo aby i investovali do toho akciového trhu. I tam prostě teďka jako vnímají určité nebezpečí. A takže to znamená, že prostě nemůžeme očekávat, že by právě tenhle ten akciový trh a v dalším půlroce při nějak extrémně, extrémně měl růst, anebo že by měl velice růst. To samozřejmě neznamená, že se něco nemůže stát, nebo že nějaké firmy nemůžou vyletět, uh, jenom to znamená, že prostě celkově ten trh asi jak, jako bude teďka docela v klidu. Uh, co to teda, k čemu uh, prý se teda i ozývají k tomu, co, uh, co se děje v České republice, že se očekává nějaké teda jako nějaké zlepšení té finanční situace, avšak, ta, avšak neočekává se to nějak jako extrémně, že, že, pravděpodobně stále, stále ty inflační tlaky jsou tady relativně velké a nebude teda docházet k nějakému zase ekonomickému růstu nějakou dobu, ceny se budou pravděpodobně stále nějakým způsobem zvedat, ale mělo by teda docházet k pomalejšímu zvedání. Takže, takže furt by to mělo být blbý, nemělo by to být blbý tak rychle, jak to bylo předtím. A to, je, to mi přijde, že v podstatě analýza, analýza většiny toho článku. A dále, dále asi ještě by bylo uh, nutné uvést, že podle, podle tohoto toho článku teda Česká národní banka prý neinformovala o tom, že by plánovali zvedat úrokové sazby, a protože se domnívají, že v tuto chvíli by to v podstatě nemělo, nemělo moc velký jako proti, protiinflační, že by to protiinflačně vlastně dostatečně jako nepůsobilo, protože tak, jak ty věci v tuto chvíli jsou, tak je podstatě daný, že moc lidé si teda nechtějí jako už půjčovat, tak jak jsou prostě nastavení ty úrokové sazby relativně vysoko a tak se teda neočekává, že kdyby je teďka zvedli ještě o něco víc, že by to o to víc odradilo lidi, protože už teďka jsou ty věci takhle utlumený. To co, to co, je pro nás možná ještě stále mnohem více relevantní, relevantnější, tak je samozřejmě, jak se zdá, tak tady kryptoměny hnedka, že do krypta, všichni máme investovat, pravděpodobně taky ne, i když to ovšem neznamená, že nemůže vystoupat nějakým způsobem krypto, jenom tak jak, tak jak, já, co jsem aspoň poslouchal některé ty, některé ty analytiky, a tak se zatím, no takhle, ne, nezažil jsem jedinýho, který by řekl něco jiného, ale v podstatě, že za předpokladu, že nebudeme mít Prostě velké množství prachů, se kterými neví, nevíme, co dělat a prostě ekonomika totálně nebude růst, tak nemůžeme úplně očekávat, že by lidi najednou z ničeho nic začali sypat další peníze do toho krypta, protože to sami vnímají jako docela jako riskantní, riskantní investici. Ve chvíli, kdy ekonomika poroste a prachy budou všude a lidi nebudou vědět, do čeho investovat, potenciálně může dojít k tomu, že by, že by, lidi začali, rvát prachy do krypta a tam by se to mělo projevit. Což samozřejmě kvůli tomu, že v současné chvíli krypto svět je stále moc mladý. Vlastně, vlastně to, co, to, co, máme jako Bitcoin, vznikl i pro právě finanční krizi poslední, tak vlastně my nevíme úplně, jakým způsobem se skutečně krypto chová v rámci, v rámci finanční krize. Můžeme se jenom domnívat, modelovat to na základě podobných věcí, který by říkali, že pravděpodobně to nebude tam, kam lidi budou rvát prachy, ale třeba se krypto zachová úplně jinak. Zatím spíš odpovídá tomu, co by lidi běžně odhadovali, A, takže není to... Zatím, zatím, to, jak to je, asi ty, ty předpovědi, Zatím indikuju, že krypto by nějak obhromně růst nemělo. Tohle to není finanční, samozřejmě finanční rada. Ale jak si můžete všimnout, tak reklama, reklama na krypto nechybí. Kryptopeněženka není potřeba, ale, takže tady víte, tak to bylo i u FTX, nezapomínejte. Kryptopeněženka taky nebyla potřeba, když jste měli FTX a jak skvěle to dopadlo. A to, co, to, co teda... To, co tady prý doufají, je v určitou změnu právě politiky té federální, té americký jako federální banky, no vlastně centrál, centrální banky, která by měla, která by možná právě mělo u ní dojít k tomu snížení těch úrokových sazeb, protože momentálně ta situace situace s americkou inflací není taková jako, jako, máme, jako máme, my, což protože u nás je inflace z velké části hnaná právě tou energetickou krizí, a takže se očekává, že právě to, když když teda úrokové sazby klesnou ve Spojených státech, a tak by to tam mohlo více právě motivovat lidi k nějakým investicím do toho akciového trhu, což by mohlo celkově teda zvednout ten akciový trh. Takže zase velká, velká krásná, krásná otázka, zda to tak bude nebo nebude, a protože v tuto chvíli, v tuto chvíli samozřejmě můžeme, můžeme částečně jenom, jenom hádat. A to, co, to, co, je ovšem, jako, nebo takhle, to, co a to, co mě aspoň z tohoto všeho vyplývá, je, ano, musíme se teďka připravit na to, že prostě věci nejsou finančně úplně tak, jak bychom si nejspíš přáli a že nezbytně se to nebude, nebude extrémně zlepšovat tak do konce, do konce roku. Uh, což je krásný říct, samozřejmě, 3. ledna, uh, že pravděpodobně k nějakým zlepšením dojde až na konci roku. Uh, přičemž bych tady možná ještě mohl navázat, že uh, samozřejmě jiní, jiní lidé stále spekulují, že energetická krize, kterou nyní máme, se projeví nejspíš i právě v tom dalším, v dalším roce, jakmile bude přicházet zima, uh, protože stále ještě nejsme kompletně jako tak jako nepřešli jsme kompletně na nějaké na ty zdroje, zdroje energií z jiných míst. Stále prostě bychom nejraději byli nadsucnutí na trubku z Ruska, což vede k tomu, že Což vede k tomu, že další, další zima stále může představovat nějaký problém. Ovšem ten nějaký problém nebavíme se o existenčním problému, bavíme se spíš no existenciálním problému. Bavíme se spíš o tom, že budeme, budeme nešťastný, tak jak nešťastný jsme, ale neměli bychom být mrtví, což je, což je rozhodně jako pozitivní věc a ten, ten, dopad by měl být nižší než právě ta zima, která, kterou prožíváme teď. Což zároveň bych tady ještě přihodil, že taky jako není možná ten úplně nejjednodušší způsob, jak se na to koukat, protože v tuto chvíli, jak můžeme vnímat, tak je zima relativně mírná, což nám hraje do karet, tím stylem, že prostě ta, ta, energetická krize na nás skutečně tolik nedopadá, tak jak by mohla dopadat. Ovšem, pokud, by byla, pokud bychom byli lépe zásobení tu další zimu a přitom zima byla mnohem silnější, mnohem agresivnější, tak by to ale mohl být teda ve skutečnosti větší problém, než je to problém nyní. Takže no, to, co, to, co, je, to, co tady z tohoto vyplývá, je, že teda kvůli, kvůli americkým, kvůli americký centrální bance, by skutečně teda mohlo dojít aspoň k růstu akciového trhu, což nás všechny strašně moc potěší, protože všem nám strašně záleží na tom, aby hlavně rostl ten akciový trh, ale nezbytně, nezbytně u nás jako nějakou dobu, nějakou dobu ještě, ještě budeme, Uh, trpět uh, těmi věcmi tak, jak jsou a je, je dobré se koukat na to více jako realisticky, než, než optimisticky s tím, že všechno bude lepší za tři měsíce, uh, nebo po volbě prezidenta, nebo, nebo nevím, čím by, měla být, čím by mělo být motivované nějaké obrovské zlepšení. Takže tak.